Štěňata jsou brzy po narození umístěna v boudičkách. Jak snášejí zimní období? Neměla by se raději umístit do temperovaných stájí? Na to jsme se zeptali ředitele společnosti po Oslaví Nová Ves Lukáše Jurečky. Jsme znovu po Oslaví Nová Ves. Stojíme před boudičkami s telaty. Zeptám se, jak časně odstavujete telata od matek? Telata, když se narodí, tak několik hodin jsou s matkou. To znamená, tam se v podstatě osuší, napojí, dostanou první mlezivo a během toho prvního dne už putují do boudičky. Kráva vlastně odchází na kravín s ostatníma kravama, je ve skupině, takže jsou potom po skupinách tak, jak otelili. Tale boudičce je 2 měsíce s tím, že první období se dává mléko, postupně se přidává rostlinná strava, tak aby se navyklo, aby když z boudičky bude odcházet potom do dalšího odchovu, aby už bylo navyklé jenom na rostlinnou stravu. Jsou 2 stupně nad nulou, to znamená pro nás je chladno. Nevadí toto chladno telátkům? Nevadí, je to tak, že když se tale narodí, tak jako když člověk třeba jde po sprchu, tak dostane teplotní šok, nastartuje se produkce tepla, a pak už to tale si samo to teplo produkuje z toho, co z té potravy, co přijímá, takže naprosto je soběstačný. V té boudičce je schované proti průvanu, může si vyběhnout ven ke žrádlu, proběhnout se, ale pokud je v boudě, tak průvan mu neublíží a nějaký sníh nebo déšť taky ne. Takže je to naprosto komfortní pro něj. Je zima, je vlhko, jak často se musí telatům stlát? Přistýlá se každý den ten, kdo ošetří ty telata, tak jde vyčistit tu ohrádku, tak aby tam nebyly výkaly, aby to bylo čisté a přistali do boudičky, takže takhle to probíhá. Z jakého důvodu je výhodnější telátka dávat takhle do boudičky? Je to z toho důvodu, že jednak v té boudičce to tele, to období přechodu z mléčné stravy na tu rostlinnou, tak je dobře, když je samo, protože může dostat průjem, může mít nějaké prostě svoje problémy, takže z toho důvodu, aby se ty průjmy třeba nepřenášely mezi telaty, tak proto je samoceno. A potom zase už není důvod, aby bylo nějak zvlášť, takže když se z boudičky přesunuje dál, tak už se dává do skupiny třeba 12-15 kusů, už jsou pohromadě a s tou skupinou potom roste dál. Vidím, že ty větší telata mají otevřenou stáj, takže u nich platí to samé, nevadí jim chlad? Ano, je to tak, nevadí jim chlad, když se podíváte v té stáji, jsou okna nad jejich hlavami, to znamená, když tam proudí vzduch, zase proudí nad nimi, a oni mají ten komfort u té země takový, že tam ten průvan není. Čeští chovatelé se o svá zvířata starají odpovědně v souladu s poznáním jejich potřeb. Přesvědčte se na vlastní oči o podmínkách chovu zvířat ve vašem okolí. Veřejně přístupné akce v průběhu celého roku najdete na webu Zemědělství žije.